Tady horko musíme občas naladit, aby neutrpěly vaše ctěné uši. Tak další skladba, kterou vám zahrajeme, ta taky má jméno. A najdete ho tady. Na té druhé straně tam je napsaný to jméno, takhle. Tady vidíte, tady to čtvrtý od zhora je napsaný. Tam je napsaná, to si potom kupte a pak uvidíte, jak se ta písnička jmenovala. Je čtvrtá ze zhora.